Rock Radio vyhlásilo tenhle ten týden celozávodní dovolenou a tak jsme se jeli všichni rekreovat k moři. No ale tady je nějaká muzika, tady někdo hraje na kytaru. Není to Marek Janda? Tak se mi zdá, že ti něco schází a kvůli tomu nemůžeš spát. Hanokový nebi hvězdy září, měl bys je znát. Nejsou jako mý, dobře vypadaj, může se ti stát, že ti hlavu zamotaj. Rok je slušná muzika, na triku nápis maj. My jsme ta banda rockerů, zazvoníme k vám, přijde do bytu. Muziku máme, hned vám ji dáme podle vašich přání a snů. My jsme ta banda rockerů, zazvoníme k vám, přijde do bytu. Musíte znát tým slušných fešáků. Marek Janda, zdraví posluchače Rock Rádia, mějte se fajn, ahoj.